Je vždycky lepší se dohadovat, než mlčet a vlastně si vzkazovat, že spolu mluvit nechceme. Já bych se dám jenom chtěla zeptat, jestli tedy pozastavíme i vztahy s Vatikánem. Přestanete vyjednávat ten tajný konkordát, který teď vyjednáváte, který je velmi nevýhodný pro Českou republiku. A protože papež řekl, co řekl, tak tedy pozastavíme například vztahy s Vatikánem, které máme. Nebo jak to tedy budete brát? Ten, kdo řekne cokoliv, co se vaší zahraniční. Co to je prosím vás tajný konkordát, paní Konečná, už to je řekla. Česká republika tady vyjednává konkordát nebo České ministerstvo zahraničních věcí, který má v podstatě znamenat daleko větší zasahování církve do sekulárního státu České republiky v oblasti zdravotnictví, školství a tak dál. To znamená, vy tady tajně děláte nějaké kroky, ale já jsem se spíš chtěla zeptat, jestli každý, kdo nebude souhlasit s vaší zahraniční politikou, tak to budete řešit tak, že se s ním prostě přestanete bavit nebo s ním omezíte vztahy, protože v tom případě nám si myslím i s tím vývojem, který v celém světě je, hrozí, že Česká republika zůstane